Ať si modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Minulý týden vyšlo video, kde jsem vám povídala o nových Funko Pop figurkách, které by teďkon v nejbližší době měly vyjít. A také jsem tam vyprávěla o tom, že spousta lidí si dělá svoje custom figurky. To znamená, že si dělají takové, které se jim líbí, nebo postavy, které nevyšly. A dneska si chci o jednom takovém profilu, který sleduju už hodně dlouho na Instagramu. Chtěla bych si o tom s váma popovídat. Mám svolení od tvůrce, takže ví, že se tohleto video bude natáčet. A jsou to tak krásné figurky, které bohužel nikde neseženete. Ale já si myslím, že zaujmou naprosto každého z vás, kdo má rád Funko Pop. Tenhle ten účet se jmenuje Snail Customs. Určitě vám dám zase do popisku videa odkaz, abyste si na to mohli mrknout sami a popřípadně ho začít sledovat. Mrkneme se úplně na první popku, která tady je. A ta je nádherná. Sami vidíte, že u toho mám srdíčko. A máme tady Nevillea Longbottoma, jak má přes sebe zavázané tenisky, které měl na vánočním plese. Moc dobře víme, že to Nevillovi nejvíc šlo, i když se každý divil, že zrovna tanec Nevillovi jde. Tohle je krásná popka, určitě bych ji brala do své sbírky. Jako další tady máme Lupina, který se mění ve vlkodlaka. To je skvělý. Tohle kdyby Funko udělalo jako nějakou exkluzivku, klidně za 2000, tak věřím tomu, že spousta lidí by do toho šla. Protože tohle vypadá grandiózně. Co na to říkáte? Já bych ji brala hned. Tady máme něco vtipného. Vidíte tu holou hlavu? Jo, správně, je to Voldemort, který se na Halloween převlíknul za Harryho Pottera. Tohle vypadá pěkně a má to vtip. Máme tady například Ginny, která je venku županu, když zaútočili smrti jedi na doupě. A to vypadá moc hezky. Krásná popka. Další, kdo se nám tady objevil, tak tady máme Hermionu Grangerovou, která je v kostýmku, když byli zrovna na ministerstvu kouzel převlečený, aby tam sebrali další viteál. O, máme tady Harryho Pottera, který akorát podá do deníku Tomaradla baziliščím zubem. To vypadá krásně. Já miluju popky, které jsou takhle na zemi. No tak tohle je úžasný. Máme tady Harryho Pottera při fanfrpálu, to hřiště. No, neříkejte, že se vám to nelíbí. Máme tady Tomaradla, když ztratil svoje tělo. Tak to je skvělý efekt, jak je to popraskaný. Obdivuju tyhle tvůrce, co vytvářejí svoje figurky, protože se naštvali a nelíbí se jim, co vytváří Funko oficiálně. Máme tady Nymphadoru Tonksovou na koštěti. To je tak krásný a ty detaily. Tady je vidět, že to vytváří opravdu fanoušek Harryho Pottera. Obrovský Potterhead. Máme tady figurku, jak Harry Potter stojí na koštěti a chytá zlatounku. Hodně, ale hodně podobná popka je ta, co se vám ukazovala minulý týden. Je, máme tady Rona Weasleyho, který má místo očí srdíčka. Víte, z jaké to je scény, z jakého to je dílu? Schválně napište mi to dolů do komentářů. To je skvělý, tak tuhle tu popku bych brala a to hned. To je boží, to je boží. To by Funko opravdu mohlo udělat. Další, kdo tu je? Je, to je taky miloučký. Máme tady George Weasleyho, který má akorát obmotanou hlavu. V hlavě má zastrčený kartáček na zuby. V té tíře po uchu. A to je truhlík, ale vypadá to nádherně, to je hezký. Pak je tady konečně Narcisa Malfoyová. O Narcisu Malfoyovou jste si psali už milionkrát a vždycky jste se mě ptali, easy, a je takováhle figurka. Bohužel, Funko pořád dokola dělá Golden Trio, ale třeba tady tu Narcisu, skvělý, skvělý. Hned na první pohled poznáte, že je to Narcisa. Tohle bych chtěla do svojí sbírky. Ano, jak je Harry Potter na hřbitově a drží ho tam ten náhrobek s tou kosou. Wow. Ty detaily jsou neuvěřitelný. Zezadu ty křídla. Naprosto nádherný, nádherný. Draka Malfoye, když ho zranil hypogryf a měl obvázanou ruku chudinka a má v ruce origami holubici. A tady máme tu figurku, kde je Harry s dobíkem. No a Harry pláče. Další popka, kterou bych 100% chtěla vlastnit, tak je Lord Voldemort, který akorát vysal jednorožce a kape mu z pusy jednorožčí krev. Skamenělá Hermiona!
Wow! Má zrcátko v ruce a dokonce i ten papír, kde se píše o kohoutím A dokonce má v ruce i ten papír, kde se píše o kohoutím kokrhání. Máme tady dokonce patrona Lenky Láskorádové, což je zajíc. To vypadá moc hezky. A tohle je dokonalost. Máme tady Fleur de la Cour, která má kouzlo přes pusu. To vypadá moc hezky. Další úžasná popka, kterou bych brala hned, tak je Hippogriff se Siriusem Blackem. Tahle ta popka se neuvěřitelně povedla a miluju to. Taky to má 7000 lajků, já se vůbec nedivím. Další, co tu je, tak je Arthur Weasley po útoku. Vy víte moc dobře, co se stalo. A tohle vypadá krásně. I když je to trošku smutný, tak je to krásný. Tohle se mi hrozně líbilo. Máme tady draka Malfoje jako Fredku. Má dokonce kravatu, aby bylo poznat, že je to drako. A jako poslední popku, kterou si dneska ukážeme, tak je tady Hermiona Grangerová, která má v ruce máslový ležák a má fousy od pěny z máslového ležáku. Já vám moc krát děkuju, že jste se dneska dívali na video. Já doufám, že se vám nějaká popka líbila a určitě byste některou chtěli do sbírky. Mě teď jako první třeba napadá Arthur Weasley na vozíku. Nebo ten Sirius Black s Hippogriffem. To vypadá skvěle. Ano, křídlo šíp. Moc krát vám děkuju, že jste se dneska dívali na video. Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like. Určitě mi napište dolů do komentářů, kterou z těchto popek byste brali hned. Je škoda, že se vám neukázala ještě jednu skvělou, to vám sem tady teďkon dodám, ta je bonusová. Podívejte se na ten profil sami, Snail Customs, jak jsem říkala, bude to v popisku videa, je to nádherný profil. Jestli milujete Funko Pop figurky, tak se určitě mrkněte, je to teda zahraniční profil, ale i tak si myslím, že to stojí za to. Děkuju a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Easy Smith!